Na odvolu je to tak. Mogli sám nebyť na tu cenu dlouho 60 nebo a na chlebuli, tak odzad na chlebuli, že jenom ještě na dvě nebyť na tu cenu 60 nebo vyšší, a to mi dát bys se měl sám nebo. Já jsem tak, to si vidím, že jsme na 60 nebo vyskásal nebyť.